koně v boxech. V tomto okamžiku byl druhý do stih dnešního programu Stolberg do stih architektů rovina třetí kategorie na 1600 metrů odstartován. Debitantka demarkace zaostala na startu zhruba o 6 délek, do čela do stihu přecházejí po startu Micropnice, sledovaný Hidden Flamem, tedy favoritem do stihu, a také Guillotine Shave na bariéře. Na čtvrté pozici za nimi stíhá Kerabush, dále pak Cvála na páté po startu Stuna, za ní je to Moudver a dále pak pokračují Kissy Sturm, Aluet, předposlední je Kulvisky a pole uzavírá demarkace. Aktéři po prvních stovkách metrů a v čele dostihu je teď Hidden Flame ze stáje Dars Jockeyem Václavem Janáčkem. Ten se tedy po tom úvodním přetahování se soupeři nakonec ujal vedení a v tuto chvíli má náskok zhruba 3 délek na druhého v pořadí, kterým je Micropnice. Koně nabíhají do oblouku před cílovou rovinkou. Teď si Hidden Flame vypracoval až 5-délkový náskok na druhý sled, který tvoří dvojice Micropnice a Kerabush. Za nimi se na čtvrtou posunul Moudvar, na páté je tam potom vnějškem zrychlující Kissy Sturm, na bariéře pak Guillotine Shave, za ním Stuna a dále pak Kulvisky a polouzavírající demarkace. Koně ve finiši posledních 400 metrů pro stále s 5-délkovým náskokem vedoucího Hidden Flamea. Posledních 350 metrů do cíle soupeři se snaží přiblížit. Kissy Sturm už se dostal na druhou pozici, ale stále je to Hidden Flame s Václavem Janáčkem v čele dostihu. Posledních 200 metrů do cíle Hidden Flame na bariéře stále drží převahu. Kissy Sturm se snaží přiblížit, na třetí místo se dostala Stuna, ale o vítězi tohoto dostihu by nemělo být sebemenších pochyb. Navrátilec Hidden Flame plní roli favorita a snadno vítězí. Hidden Flame první, druhý Kissy Sturm, třetí Stuna, čtvrtý Guillotine Shave a na pátém místě Mikro.